Zdravím vás u šálku ranní kávy na vlnách našeho rádia. A abyste se dobře naladili, pouštím nejen pro mamky a taťky hit skupiny Mamas and Papas Monday Monday. Haló. Ahoj.
zavolat. Včera jsem se na ten večírek nedostal, no. Chtěl jsem, ale nešlo to. To mi povíde, já jsem tam taky nebyla. Ale představ si, že Linda říkala, že Jake taky nepřišel. To je smůla a nebylo to Barbaře líto. Blázníš, Barbara měla Disney kofr, prostě tam taky nebyla. Pořád samá práce. Zkus Jerry mu vrknout. Tak jo. Haló? Ahoj Jerry, jak je? Nestíhám. Prý jsi tam včera neukázal. Měl jsem popy. Říkal jsem ti předem, že to tam stihnu tak na 50%. Varoval jsem tě. Jo, jenže Gail tě chtěla seznámit s Barbarou. Znáš Gail? Ne. Viděl jsem ti o ní. Chtěla tě dát dohromady s Barbarou. Myslíš si, že se k sobě hodíte? No a v tom se Gail vyzná. Jak na tohle přišla? No nevím, no tak povídali jsme si o tobě, no a ona jí napadla Barbara. Kamarádi se spolu už strašně dlouho, něco jako my. Nevím, co mám dělat. Já poznám.
Bývalá holka mýho kamaráda mě dává dohromady se svou známou. Na poslední chvíli domluvili oběd v restauraci. Nešel jsem tam. Proč? Nestíhal jsem to. Ježišmarja, to se stává, určitě to pochopí. Nevím. Netroufám si zavolat paní Frenku. Pamatuješ si na Frenka, ne? Ne. Ne? Já myslel, že se znáte. No tak asi ne. Zůstane na ruce. Haló? Jerry? Haló? Já jsem Gail, ta od Frenka, víš? Zůstane na ruce, jo? Martine, to je ona, ta jak to domlouvá, co jí mám říct? Ježišmarja, jak si něco vymyslí, no. Chtěl jsi přijít, ale bylo zacpaný město a když jsi chtěl zavolat z auta, tak mě fungoval mobil, jo? Jo. Gail? Ano. Víš, já, no, nedostal jsem se tam, no. Přes město to nešlo, autě mi nefungoval mobil, no vlastně na tu Barbaru nemám ani telefon, jinak bych jí zavolal a omluvil si. No já ti její číslo dám a můžeš jí zavolat, ne? Je to 555-3832. 555-3832. Dobře. A pozdravuji ode mě. Mm-hmm. Ahoj. Ahoj. Martine. Ano. Představ si, dala mi na tu Barbaru telefon. No teď ti budu muset zavolat. Já nemám čas navazovat vztahy, mám práce na hlavu, chápeš to? Říkal jsem ti, že mu zavolám. Já vím, ale chtěla jsem se mu omluvit, že jsem nebyla na tom té restauraci, ale představ si, on se tam taky nedostal, jo? No a co říkal, když zjistil, že jsem tam nebyl ani já, ani Barbara? Nic, neví o tom. Cože? Právě proto ti volám. Když bude mít pocit viny, tak Barbaře určitě zavolá. Co? No, řekla jsem Barbaře, aby dělala, jakože jsme na něj všichni čekali a on se neukázal. Prosím tě, co blbneš? Můžeš mi říct, proč tohle to děláš? Protože je chci dát dohromady. Hodí se k sobě. Já si myslím, že jsou pro sebe jako stvoření. Moment. Haló? Já s tím nesouhlasím. Barbaro? No. Počkej. Haló? To je Barbara? Ano. Tady je Jerry. Jerry Hacker. Okamžik, mám ještě jeden hovor. Gail? Ano. To je on, co mám dělat. No tak s ním promluv. Prosím tě, ne, vždyť ani nevím, jak vypadá. No a každý den mluvíš s lidma, o kterých nevíš, jak vypadá. Jo, ale to jsou pracovní hovory, nebo lidi, který znám, tohle je rande. Jednou jsem měla takové rande na slepu. Měl vybalený oči. No, ale nakonec byl pán, nebo ne? Chtěl mě znásilnit. No vážně. Ale máš kličky na lince? Pánuž. Vídeš, já si tě hned zase vezmu. Ne, co to děláš, potřebuji tě. Ale nebyla si nic, než si tě zase vezmu. Frenku. Co se děje? Nemáš náhodou Jerryho fotku? Na co? Ale pak ti to vysvětlím, tak máš to ne? Nevím. Říkal jsi, že jste kamarádi, ty nemáš fotku svýho kamaráda. No, strašně dlouho jsme se neviděli. Mám jeho fotku ještě, když jsme chodili do školy. Tak ho zakroužkuj a pošli mi ho pak sem. What a day for a daydream. What a day for a daydreaming boy. And I'm lost in a daydream. Dreaming about my bundle of joy. And even if I'm really on the side, the
4. Máte dva nové vzkazy. Ahoj, tady Gejo. Barbara říkala, že vám to vypadlo a nemohla ti zavolat, protože nemá tvůj telefon. Tak jsem jí řekla, že jsi nezavolal, protože jsi ztratil její číslo. Je to tak, ne? Jo, tak jo. Zopakuju ti ještě jednu její telefon. 555-3832. Zavolej ji. Nebuď holvát. Ahoj, tady Barbara. Přerušilo se to a neměla jsem tvůj telefon. Dala mi ho Gail. Mrzí mě, že jsi tuhle neprojel město. Čekali jsme na tebe. Ale neboj se, moc dlouho ne. Nic si z toho nedělám. To nevadí. Moc ráda bych tě potkala, ale... Doufám, že se mi někdy ozveš. Zavolej. Nemáte žádný nový vzkaz. Řekněte Jerrymu, že si Barbara myslí, že to položilo. Jasně. Jerry, tak co? Hele, poslouchej, jo. Je to tak. I try so hard, my dear, to show
that you were my every dream. Yet you're a strange thing I do. It's just some evil scheme. A memory from your lonesome past. It's not so far. Jerry se cítil strašně. Martin měl co dělat, aby Jerry nespáchal sebe. Zavolají. Nebo skočí z mostu. Doufám, že jsme to nepohnuli. That make the teardrops fall. Why can't I free your doubtful mind and melt your cold, cold heart? You'll never know how much it hurts to see you sit and cry. You know you need and want my love, yet you're afraid to try. Why do you run and hide from life to try and just ain't smart? Aspoň víš, na čem je. Ale já se chci sejít, že? Vážně ji chci vidět, co se s ní sejít.
tak se s ní sejdi. No teď nemůžu, mám tolik práce. Nevím, co ty. Žeš, to nemáš ani chvíličku, jasně, chvilku. A pak spolu začneme chodit, a co? A bude mi nějaký závazky a všechno, co jsem plánoval, bude hájit, co? Myslíš, že se vymlouvám, že? Takový neosobní vztah se může kdykoliv zvrhnout, že? No. Ale ještě v 9. měsíci už 8 měsíců se mnou čekají. Tak to ti blahopřeju. Dík. Ale bude to holka nebo kluk? Co? No to dítě. Jestli to bude holka nebo kluk? Já nevím. Dneska už se to ví hned, určitě jí to dávno řekl. Jo. Jo, tak čo? Ahoj. Myslel jsem, že nás přerušili a taky jsem tě nezavolal. Byl jsem nervózní. Jo, ty taky. Nevím, co s tím. Víš, dlouho jsem s nikým nebyl. Věděl jsem, že tě mám zavolat a nezavolal. Fakt mě to mrzí. To nevadí. To vadí. Ne, to nevadí. No to vadí. To nevadí. To vadí. To nevadí, vyvěsila jsem telefon. Bála jsem se, že zavoláš, ale no, taky nevím, co s tím. Vážně? No, vážně. Tak to už máme aspoň něco společného, že jo? No. Co vlastně děláš? No, pracuji pro jednu firmu. Dělám v telekomunikacích. Vážně? Mm. Já taky. Vážně. Jo? No. To už máme společný dvě věci, že? No. Jo. To jo. Tak, co kdybychom si dali ráno? Na co? Vlastně. Asi. Jo?
Tak počkej. Jak já to tady mám? Tady kuchnu. Tady taky ne. Co je to 20. Jsem v parku. Cože? No, jsem na obědě v parku a nemám tu svůj diář. Nemám tu svůj diář, abych ti řekla, že já můžu a potom zjistila, že to nejde. To chápu. Vážně? Naprosto. Tak, já ti ještě zavolám, jo? Dobře. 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 Tak, ahoj. Ahoj. Naschledanou. Máme vůbec nic společného. A o čem to mluvíš? O mlčení. O mlčení. Jo, o těžkým, mrtvým, tísnivým mlčení. Bylo to čím dál tím horší. Jsme jako Oli a Buda. Nemáme vůbec nic společného. Nebyl čas a teď mu mám zavolat a potvrdit to dohodnutý rande. Jsi uzlíček, nerv. Potřebuješ si trošku povyrazit. Moc pracuješ, víš? Jsi to vůbec naposledy s někým rozdala? Barbaro. A kdy jsi to naposledy s někým rozdala ty? Na to nezáleží. No, když už jsme u toho. V loni v červenci, spokojená? Takže ho neznám, že jo? Jednorázovka. Tak tenhle výraz opravdu nemám ráda. No tak děj, vždyť jsme kamarádky. Dobře, byl to opravář, co mi přišel zpravit lednici. Kecáš. Ne, vážně. Zbavilo mě to spousty napí. Hned mi to líp. Nevím, co ti na to mám říct. Co? Ty zavolej Jerrymu Barbaru. Gail? Franku? Ne, to
říkáte, viď? Když si člověk nedá pozor, tak ho práce úplně pohledá. A my to tak necháme. A my to tak necháme. Frenku, slib mi, že se uvidíme, ale doopravdy. Já mám nápad. Já udělám večírek, ale doopravdický, pozveme lidi. Co ty na to? Jo, jo, to. To bude fajn. Cigáru v baru. Marty!
Den je vlastně tak nádherně otevřená, co je nyní špatně, nemáš žádnou osnovu, něco takového, co? Volal jsi doktorovi Brynanovi? To je jasně, že jsem mu volal. A řek ti to? Jasně, že jo. A? Bude to moje dítě holka nebo kluk? Denny, chtěla jsem, abych ti slíbil, že ti to neřeknu. Vážně, no to si ale teda vůbec nepamatuju. Denny, chtěla jsem, abych přísahala na svou matku a dala jsi mi najevo, co si myslíš o lidech, který nedodrží slovo. Ano, tak jo, tak dobře. Tak to jsem celá já se tak někdy tvářím, jo. Ale já jsem vůbec nemyslela, jako, že jde nějaký slib, nebo dokonce snad přísaha. Nevím, co ti na to mám říct. Hele, Martine, jde tu o moje dítě. Víš, trošku mě to zaskočilo. Samotnýho mě teďka mrzí, že jsem si to nechal prosadit, víš to? Tak, ale nezamlouvej to. Holka nebo kluk? Co mi stačí? Hlavně to je jedno. Hlavně, aby to bylo zdravý. A aby z toho vyrostla hodná, oduševnělá, tolerantní, nesobecká lidská bytost. To je krásný postoj, ten. No, takže spíš holku. Holku. Proč? Je to kluk? No ne, že by to zrovna kluk, ale... Je to holka. Ježišmarja, je to holka. Marty, ježišpaní, já budu mít holku. Ježišmarja, to je skvělý. Je, co? Nebo není? Ain't no sunshine, just fall. She's a lying down to the end. Every time she goes away. Wonder this time when she's gone. Wonder if she's gone to stay. Ain't no sunshine, just gone. And this house just ain't no home. Anytime she goes away. And soustrast. O čem to mluvíš?
kde je umřela. Mrzí mě to, Franku, já myslel jsem, že to víš. Franku, seš tam? No tak, Franku. Ain't no sunshine when she's gone, she's always gone too long. Anytime she goes away, wonder this time when she's gone. Wonder if she's gone to stay. Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Znamená ochránce hlavy, co? Ochránce hlavy, ty tu. Co to
mi se nelíbí. No, naše dítě přece musí mít nějaký zvláštní jméno. No, Edward je zvláštní jméno. Není zvláštní, to obyčejný. Jo, a co jsi měla na mysli? Já nemám jméno pro kluka, když jsem si myslela, že to bude holka. Je. No, ale kdyby to byla holka, tak jsem si říkala Afrodité. Afrodité? No, co je na to? Žašišmaré, to je řecká bohyně lásky. No, Afrodité to stejně nebude. Ale i tak, naše dítě by se mělo jmenovat nějak jako zvláštní. Dobře, hele, co třeba Robert? Ne. Ne, taky se ti to nelíbí. Jo, tak dobře, ještě tu mám nějaký. Co třeba Jonathan? No. Špatně ti je. Co? Co třeba Penly? Penly? No, podívej se na to. Penly. Je, počkej, je jich tu spousta, pár jsem si jich i zadrhnul. No, Marty, nezabouvej to. Co znamená Penly? Penly. Staroanglické označení pro obehnanou pastrinu. Obehnanou pastrinu? Zkoušíme si tam si. Barbaro, říkej mi něco. Třeba, co děláš? Dívám se do tašky. Hledám něco, v čem se mi bude dobře spát. Potřebuju se vyspat. Posteli? Správně, posteli. Snad jsem něco vzala. Odjížděla jsem rychle. No, tady mám. Polilové pyžamo. Barbaro. Co? Co říkáš na pyžamo? Na pyžamo? No, mám se slíct a vzít si pyžamo? Nevím. Máš tam zimu? No, vlastně ani moc ne. Je to docela teplo. A taky trochu. To si snad to pyžamo ani nebe. Máš pravdu. Bylo by mi teplo. No. Tak co s tím uděláme? Jaké máš spodní prádlo? Pane Bože, promiň, já nechtěl jsem se tím nějak... Ne, počkej, co ty se omlouváš, co ti mám pouzit. Co ty jsi řekl? Co ty jsi řekl? Ne, čistě bílé kalotky. No. Těch by ti mohlo být dobře. Myslíš? Myslím. No víš, je tu hodně teplo. Myslím, že to spadná. To je výborný nápad. A co ty? Máš v ložnici taky teplo? Mám tu horko. Hrozný horko. Taky vedro. A dusno. Vlhko. Vlhko. Měl bys někoho zavolat? Moc vlhka škodí přístrojů. Tady, co tady ještě máme? Mám tu červené hedvábné prádlo. Celou dobu jsem ho hledal. A podívej, tady. Co? Lízátku.
chystám večírek, tak jsem si říkala, že by...
na sobě? Nech toho, právě jsem přišla do toho. Máš tu úžasnou červenou blůzičku. Ty jak si v ní připadáš tak neskromná. Ty jsi zvíře. Nestihl jsem ti přijít naproti na letiště. Říkala jsem, abys nechodil. Chtěl jsem přijít. To nebylo nutné. Chtěl jsem ti přijít naproti. Neblázni. Chtěl jsem přijít, no ale prostě jsem to nezvládal. No. Jsi tak pozorný. Ne. Byl jsi na tom pohřbu? Ne. Znáš to, měl jsem hodně práce, nedostal jsem se tam. Ty jsi tam taky nebyla, že ne? Zrovna jsem se vrátila a měla jsem tu spoustu věcí k vyřízení. Chtěla jsem jít, ale nevěděla jsem, co dřív. Víš, všechny ty řeči o smrti. Asi nejsem normální, ale nechtěla by si... Ahoj, Frejku! Haló? Frej?
Kdo je to? Sveta. Tady doktor Brennan. Je dobrý den, pane doktor, tady je Martin Wieder. Mluvili jsme spolu, pamatujete? Neslíbili jste mi, Martine, že jí to neřeknete. To je vysoce neetické. No, ale když to Denisa chce, a co ten telefon na záhle? No, dobrá, nemocnice v tomto směru nevydala žádné nařízení. Povolují to. Haló? No, sakra, je to 555-3117. Lindo. Franku. Neboj se. Zatlač. Nadechni se. Pořádně. Zatlač. Nevnímejte bolest. Neboj se. Zatlač. Nevnímejte bolest. Zatlač. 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 Je to holka. Holka. Holka? Holka. No holka, každý se může splést. Holka. Je to holčiče. Jo. To je úžasný. Hlavně nevnímejte bolest. God bless the day I found. I want to stay around you now and forever. Za měsíc. Haló. Ahoj, Martine. Ahoj, synku. Mám vztek. Jej. Proč? Dělali jsme to spolu pravidelně. Bylo to nádherné. Tělesně i duševně. Poslední dobou si nejsem nějak jistý. Vím naprosto přesně, že to včera jenom hrál. Hele, nenamlouváš si zase něco? To jaký volila slova. Kdy je říkala, modulace hlasu. Je naprosto přesně, že to bylo jenom stroje. Dělala, co se má. To je strašný, jo. A pak jsem to taky hrál. V telefonu máš rovnoprávnost pohlad. Jsi zklamaný, vědět. V životě jí už nezavol. Nechci jí ani slyšet. No jo, chlapi. Už jsou prostě takový. Já. Počkej, prosím tě. Haló. Ahoj, Barbaro. Teď mám pracovní horor, nemůžu. Prosím tě, máš chvilku? Teď nemůžu, teď ne. Frank říkal, že bude pořádat večírek, půjdeš tam? Ještě nebudu. Prosím tě, pojď, prosím. Nevím. Sejdeme se tam, popovídáme si, jo? No, tak dobře. Tak uvidíme se. Ahoj. Ahoj. Lin? Mhm. To byl on. Voláme třikrát denně, musím někým. Chlap. Co si příjem půjde? To známe. Co se to děje s láskou, to mi pověz. Na začátku byl tak milý, posílal mi milostný faxy. Teď jen zasténá, zaúpí a pak položí telefon, viď? Minulý týden jsem byla tak vyvedená, že to nejlepší mi zavolala máma. Ne. No, myslím, že to je. Fakt? Je mi krátně. Porad mi, co mám dělat. No já nevím. Miluješ ho? Nevím. Tak tomu dej chvíli pauzu, ať od sebe získáte lišku. Starosti, a já se
jsem ti říkala, že to nic není. Teď já je mám taky. Já jsem si nedělala starosti opravdu, no. Marty? Víš, říkal jsem si, Frank dělá na Silvestra večírek a já jsem teda napřed nechtěl jít, ale pak jsem si říkal, že v Divisku, a tak bychom se tam mohli potkat. Jo. A kolikátýho to je? Na Silvestra. Víš, říkala, že by se chtěla sejít, tohle by se hodilo. No, ale nemusíš to dělat kvůli nám, Marty, nemáš vůči nám vůbec žádný závazky, pamatuješ? Ne, je to Silvestra, víš, já přes den budu hodně makat a večer můžu jít. Co? Tak přijdeš. No tak, čepičku už máme, tak jo. Tak fajn. I saw.